Já vás vítám u dnešního streamu, případně videa samozřejmě na hře Skyrim. Jo, Skyrim. Přemýšlel jsem, jestli dneska budu streamovat Stardew Valley nebo Skyrim, nakonec jsem se dostal ke Skyrimu, protože ten aktuálně pořád hraju. A než se zase dostanu do takové té nějaké normy, kdy budu prostě zase nahrávat videa, streamovat, tak přece jenom teďka si to můžeme dát takový celkový oddechový. A další věcí je, že jsem teďka nemocný, takže už by to mělo být OK, jo, měl jsem rýmu, strašnou nemoc. A mám se tady samozřejmě zemřel, máte štěstí, a štěstí jsem nezemřel a já můžu pokračovat dál. A jo, jdeme rovnou do Skyrimu. A dáme se zase nějakou hodinku, to je klasický, takže zase nebudu to jak přetahovat. Uvidíme, jak to teda pokračuje dál. Opravdu. Každopádně, abych se tady dostal k jádru věci, já teďka ještě si přepnu takovou krásnou věc a zase to je trošku výkon. Já hraju teďka aktuálně modifikaci, kterou jsem si nainstaloval. Ta modifikace se jmenuje... Jo, výborný. Ta modifikace se jmenuje Forgotten City. A je o tom, od vermelských, prostě takových těch trpaslíčích ruinách a přidává to vlastně celkový trpaslíčí město a můžu vám říct, že zatím v té samotné modifikaci mám odehráno asi tak 3 hodiny nebo 4 hodiny a je to furt hraju dál, jo. Abych vám vysvětlil tak nějak začátek, protože tohle je samozřejmě místo, kterou prostě ve Skyrimu tak nenajdete. A jedná se o to, že já jsem byl přizvaný do jistého města nebo do jistých ruin, kde prostě se někdo ztratil se tam nějaký bratr jisté slečny a já jsem ho měl najít. Skočil jsem do těch ruin, objevil jsem se v nějakým městě a zjistil jsem, že tam není jak se odsaď dostat. V tomhle městě já jsem našel portál, který mě vrátil v čase zpátky. Nevrátil mě v čase zpátky tak daleko, abych potkal trpaslíky, ale vrátil mě v čase zpátky do doby, kdy tady v tom městě tak žili lidi, kteří prostě sem taky spadli, nebo prostě se sem dostali do tady těch ruin a neměli si jak odsaď dostat pryč, tak prostě se zde naučili žít. A já, vzhledem k tomu, že jsem vlastně v těch ruinách, jakoby, já jsem teďka v minulosti, tohle co vidíte, tak já jsem v minulosti, ale v té přítomnosti, kde jsem byl, tak to město bylo vypálené kompletně. A jde o to, že tady v tom městě je takzvaný trpasličí zákon, který říká to, že vy nesmíte nikomu ublížit, nesmíte nic ukrást, jinak zabijete všechny, nejenom sebe, prostě tady ten zákon udělá to, že ve chvíli, kdy tady porušíte jakýkoliv, a mám to zkoušený, a já, když poruším jakýkoliv zákon, tak mě to tak vlastně vypálí, na mě zautočilo to a děti samohybové od těch trpaslíků a vyzabíjí celé město, což jako rozhodně nechci. A já jsem byl pověřen tím, vzhledem k tomu, že v mé přítomnosti byli všichni mrtví v tom městě, zjistit, kdo vlastně způsobí tu pohromu, kdo vlastně způsobí to, že to město bylo celý vražděný. A teďka se nacházím v takovém opouštěném paláce, který tady vlastně je v tom městě. Dostal jsem se sem tady skrz tu bránu. A vyšetřu dál, sám nevím, co tady najdu upřímně. Samozřejmě podívám se i do toho města potom, protože to samotným bude zajímavý. Jinak nehraju za tu původní postavu, kterou jsem měl, a to tak celkem jedno, o kterou jsem ukázal na streamu, hraju teďka tady za svou. A mám s sebou tady aktuálně teda Iniga a samozřejmě Sophie. Mám s sebou i Willu, ale ta se teďka pohybuje někde v tom městě, takže asi tak. Ok, teda. Dobrá, takže já jdu na to. A to tu tady samozřejmě projít, každopádně další věcí je, že já sice jsem se jakoby dostal skrz tu bránu, kterou jsem tak nějak přeskočil. A upřímně nevím, jestli... Jo, samozřejmě, Sophie. A ne, upřímně, jestli jsem se sem měl vůbec dostat, takže pravděpodobně se vlastně ani nedostanu, uvidíme jenom.
Nevím, že hru mám samotnou slumenou, každopádně je slyšet, že to má vlastní soundtrack, což je taky neskutečný. Ahoj. Ty vole, on po mě fluše krev. OK. Tohle úplně není v pohodě. Tak, palcát nechci. Halo, je to někdo? Jinak samozřejmě dáme si možná i během tohle týdne, samozřejmě Stardew Valley a... Hele. Já se potřebuji spíš dostat zase do toho původního stavu, no. Jsem v klidu nahrával, hele. Na místě úplně v pohodě. Jo, tak tohle vede spíš zase nahoru. Mějte moc se tady. Tak jo, chlapci. Kdo si to se mnou chce rozdat? Samozřejmě v boji. OK, možná není úplně inteligentní používat na spálený těla. Oheň. To pastičí boty, plus mají 15 oblečení. Já mám na sobě klasický nějaký bodky, samozřejmě je možná nějaké oči. Oh, 14, no jsou silnější, no, ty já si vezmu. Tak, ty svoje dám někomu, to dám spíš tomu Inigovi. Co ty máš? Ty máš železný, co? A ty máš jaký? Tak to je železný. A tak trpasličí prodáme asi. Jako další věc je, že vlastně tady nikdo nezná anebo neví, protože oni všichni si žijou v tom městě a tak nějak se ani moc nezajímají. A ani se tak nějak nezajímá, jak se potřeba dostat, jo, protože ono to tady všude tak nějak nebezpečný. Takže tady tohle prozkoumávám tak nějak jako z vlastní iniciativy, ani se mě jako neposlal nikdo žádnej nějakým questem. A jako je tady spousta míst, který jako tak nějak můžu projít, no, tak jsem sám zvědav. Okej, okay, tohle je v pohodě. Co tady? Knížka. Jo, tady jsou ty zákony. As per custom, I will begin paying my respect to city founders, the Dwemers, for their architecture, blablabla. No, čistě se mi to nechce. Každopádně krás to taky nebudu, ano, no, bych to ani neukradl. Show the book, aha. Tak to já si jemu. Zelené oči. Díky. Jako jde samozřejmě o to, že tohle je strašně lore friendly, jo. Není to, nebo strašně je to hodně lore friendly, jo. Takže tady není nic, co by teď já nesouhlasil s příběhem Skyrimu, ale můžu vám říct, že tady aktuálně, co tady tu modifikaci příběhovou hrají, tak jako fakt luxus, fakt jako... Já to říkám, jsem tady teďka ponořený v tom asi 4 hodiny, nemůžu se samozřejmě taky se odsaď dostat. Nebo tak nějak a prostě jo, jsem tím celkem uchvácený. Co dokážou lidi udělat a modeři udělat? A co? Oh fuck. A co vlastně Bethesda mohla udělat a neudělala? Tak, tady jsou nějaký voči. Co je tady? Tady jako nic není? Krom toho, že teda nemůžu vlíct na stůl, protože mě to tady zraňuje. Au, jop. Tohle není moc fajn. Jo, výborně. No nic, zase výluju. No sice je krásný, že mu to mám ukázat, ale já aktuálně nevím, jak se ho celý dostat, takže ještě to tady musím stejně projít. Dobrá, no, takže tady je nějaká konferenční místnost a evidentně tady udělali takovou krásnou věc, že ve chvíli, kdybyste chtěli zatančit na stole, tak asi evidentně ani nemůžete. Co je tady? Brána dolů, hele!
Jako ještě, že mám tady ty dva, jako aby bylo to v prdeli, kdybych je tady neměl. Co to tady máme? Nějaký ten svítek? Ne. Vím, zajímavé, proč to vede dolů, jako to je takový dost zvláštní. Proč bych chtěl jít dolů na druhou stranu? Dobře, tady má, ale tady se budem bránu, která jde nahoru, já jdu tudy má. Tadle mě spíš... Já to chci projít celý. Nebo aspoň z větší části. Oh fuck. Baudové všechny postavy, které tady jsou, a jste jenom posunul se tohle. Všechny postavy, co tady jsou, tady v tom modu, jak jsou plně rabovaný a mají vlastní background, jako backstory respektive. A je to fakt luxus. Zase do toho města dostanu, uvidíme. Dost možná. Dost možná to dneska dodělám, já nevím, já vůbec nevím, jak jsem daleko. Ale ono, když se jenom podíváte vlastně tu architekturu tady tohohle z toho místa, to je to fakt neuvěřitelný. A říkám, není tady nic, co by nesouhlasilo vlastně s lorem, takže. OK. Takže nějaké ty stromy v podzemí. Tohle se může hodit. Necromancer. Ha. To je nějaký deník. There are last words if ano. Mass Resurrection. Takže to je nějaký necromancer oživoval tady to mrtvole, to mám někde pití možná. Kde mám to pití? Já mám pití. Tak tohle je zajímavý. Možná se mi tady hodí nějaký questík, nehodí. Každopádně to vypadá, že... Vlastně tady ty mrtvoly oživoval nějaký necromancer? To je zvláště jedně. Tohle si vezmu, tohle si vezmu. Oh, pěkná balista. Oh fuck. Oh fuck. Ten se tady vzal. To jsou tak na hovno tady ty hábity, jako. Já bych potřeboval, vzhledem k tomu, že hraju na mage, já bych potřeboval něco. Hele, ale to téměř vypadá, jak byste někdo barikádoval před něčím. Já jsem si to měl přečíst celý. Trpasličí boty. Normálně bych je bral všemi deseti, ale... Teďka jsou mi k ničemu. OK. Zkusíme to tady. The Forgotten City? Takže to se vrátím zpátky. Oh, OK. Já už vím, kde jsme. Baudové tohleto zapomenutý město, to Forgotten City samotný, jako nádhera se na to podívat. A tady je asi žijany, tam bylo napsaných nějaký 24 lidí, mám dojem, který tady žijou. Prostě se sem všichni dostali nějakou náhodou, nikdo se nechtěl se sem dostat. Problémem je, že tady je taková šachta dolů, která prostě vede do vody teda. Takže když spadnete, tak jako sice to přežijete, ale tady není jak se odsaď dostat ven, to je ta sranda. Já nejenom, že se musím zjistit, jak se odsaď dostat ven, já se musím vrátit do své časové linky a vrátit se vlastně tím východem asi ven pravděpodobně. A tohle jako je to hodně luxusní, musím říct, že to je fakt luxusní. Jako klobouk dolů tomu borce, který to dělal. Takže já jsem zde. OK.
Mimochodem tady je jakoby podzemní slunce nebo tak něco. Ono se dá normálně najít jedno ve vanile, co znamená v klasické hře, že tady je vlastně takové slunce v podzemí. A tady to vlastně funguje tak, že ono prostě když je den, tak jakoby svítí jako slunce, je to tak krásně vidět všechno osvětleně. A když je noc, tak prostě jakoby je prostě to má prostě chod dne a noci klasický. Jinak oni tady přežívají tak, že vlastně tady si pestují na těch poličkách různý jídla a tak. Samozřejmě vodu tady mají, takže jako přežít se tady asi dá. Problém je to samozřejmě ten, že jsou tady prostě všichni chycení. A navíc tady jde o to, že vlastně a tady to město má jakoby jarla, který jakoby tady poprvé šlápl noho, jestli se tak dá, kdy prostě tady objevil tady to místo, tak se samozval za jarla, prostě tady je tady velitelem a ten je tady v té citadele, kde je vlastně tady v té citadele, že ta smetánka, která prostě nikdy nic nedělá, prostě akorát celý den leží a nic nedělají. A tady vlastně dole jsou ti plzenti, kteří prostě mají určený práce a musí ho makat. A samozřejmě kromě jiného musí dělat jídla a prostě musí všechno dělat i pro tu smetánku. Je to takový dost zajímavý, jakože na to, že je to tak malý místo, tak jako je hierarchii tady mají a prostě samozřejmě jde o to, že oni by se na většině by se chtěli zbouřit proti vlastně té smetánce, ale problémem je, že všichni jsou tady vázaní těma zákonama, to znamená ve chvíli, kdyby někdo někoho napadl, tak okamžitě tady všechny je to vykosí do jednoho. Takže já jsem tady na tom nejvyšším bodě, asi to tak vypadá, protože tady už víc asi dostat nedá. Tady je krása, jak tady prostě mají to, jako by mě zajímalo, jak to ty stromy tady rostou, protože přece máme to podzemí, jo. Tady sice světlo je, ale to by musel používat nějak sluneční světlo, jestli se nepletu. Byl nějaký takový způsob, co to bylo. Tak, ale jsou to ještě místa, které já jsem rozhodně neprošel. Tady bylo to zamčené, to schodiště dolů. Tam by se chtěl podívat. Možná je to jenom tak jako for fun. A já se vrátím zpátky, ale dle mě tady vyvede zase nahoru, že jo? Zkusíme jít se mnou. O, děkuji vám, dveře. Něco leze potom, ne? Ne, to je prach po mikrofonu. Jo, tak to jsem se vrátil akorát zpátky do té. Nevím, mají bazén či co. OK, no. Takže tady je ten vstup. Problémem je, že já se nevím, jak se odsaď dostat. Jako já jsem to přeskočil předtím a tady se dá to proskočit, tady se dá vylézt po těch rakvích nahoru a přeskočit to. Ale... aspoň myslím, že to bylo ono. Jo, to je ono. No, takže já budu muset najít asi nějaký jiný způsob, jak se ho dostat. Předpokládám. A tamhle to vede ještě dolů. To bude asi ono. Jak po celém městě jsou takový stoky, jo, z tom tunelí. Jako hodně je to tady mysteriózně a strašně se mi to líbí, strašně. A tak pojďte. Nemladně. Dobrý. Tak nejsou zas tak silní. Ale dávají určitý damage. Jasně, spousta rakví. To vždycky pomůže. Co to hrajou teďka? Skyrim nebo nějaký horor? Máte aspoň místo Residenta. Ty vole, já fakt doufám, že tady někdy vlezu ven.
Oni jsou všude! Sofio, help! Někdo šamana! Výborný. Tady jako mám nějaký lavičky, jo, který by mohl vypít. Úžasný, Sofie. Jdu vám teďka si zpívat. Hele, co tady je? Vyvolání zombie už umím, ale co je tohle? Corsi, the logboat contains all my experience from the last 3 years. Jako, ono jde o to, že tady sice je město, který prostě postavili trpaslíci, ale trpaslíci mají svůj vlastní jazyk, jo. Takže tohle, co tady nacházím, a je to vlastně psané angličtinou, tak musí být od lidí, kteří se sem dostali až potom. Což je taky hodně zvláštní. Co se prodá? Děkuju. Tak jo, a teďka žádná sranda, já fakt nevím, jak se ho se dostat. OK, tady jsem v tady tom kruhu. Kde on dělal ty experimenty, evidentně. To je vyvolávačův nápoj. Černý kameny duší se taky určitě budou hodit. Tak jo, já upřímně nevím, jak se ho se dostat. Jako já bych si to mohl, já jsem si to ukládal, vzhledem k tomu, samozřejmě, než jsem sem skočil. Jako taky bych si to mohl naloudit dřív, než jsem sem skočil vůbec. Ale to se mi tam moc nechce. Jako nějakým způsobem se sem musí dát dostat, protože... Tady, že by? To vypadá tak jako, že... Ne, okej. Okay. Dobře, no. Takže já jsem tady uvězněn, evidentně. Tak co jsem tady našel, kromě té knihy nic moc, jako, co by mě jak... Tak obě dva, musíme najít cestu ven. Co je tady? Vitrína. A ve vitríně je... Díka, to já nechci. Cihličky. Dobrá, já to zkusím tím stejným způsobem, jak jsem sem vlezl. Když tak noclip pomůže vždycky. Já jsem to přeskočil, ale že by to nebyl designovaný na to, jako že bych to měl přeskočit. Dost možná ne, no. Tohle by šlo odklopit. Tohle musí nějak odklopit. Sophie, poraď. Neporadíš. Inigo, poraď. Na tu trubku se nedostanu. Jako ne aby to bych obcházel nějak cheatem. Ale vzhledem k tomu, že fakt nevím, jak se odsaď dostat a předtím se sem dostal se vlastně tím přeskočením, tak je dost možný, že to budu muset udělat. A říkám, nerad bych zase... Tady to je strašně creepy, kašlu na to. Hodíme si noclip. Jestli půjde, to by byl sranda, kdyby ani tohle nešlo. Ne, nejde mi noclip, OK, a on to možná ani nezná noclip. No, tak to je v hajzlu. Musím najít cestu ven. Jak ono to tady bylo? Show the book to bros. As proof that were... Jasný.
Ne, bro, bros, bro, brol a brole, kurva, kdo. Jako já bych mu to nemusel ukazovat, že jo, já jsem to tak vůbec nemusel procházet, ale... Brol. No jasný, no. To je, on je tady temnej elf, který vlastně tady zkoumá tady ty zákony a... Snaží se to tady tomu přijít na kloup, ale... Že bylo, to bylo pod vodou, to by mohlo být zajímavý. Evidentně ne. No nic, asi to asi naloudím, dřív než jsem, tady musí jít nějaká jiná cesta prostě, já jsem tady sice úplně nádherně, ale jsem tady úplně zbytečně, protože fakt nevím, jak se odsaď dostat. Jo, tady to je. Tak. Jo, teďka chci jít sem. Jo, ono se tady dám vyskákat po těch rakvích, vlastně nahoru. A přeskočit to, což asi takhle být nemá. Zdravím tě, Dano, víte, já na streamu. Jo, tady se dá vyskákat po té rakví nahoru. Kašlu na to. Tam se asi takhle dostat nemám. Dost možná se tam dá dostat nějakou jinou cestou, kterou musím otevřít. To by dávalo smysl. Ale takhle se sice dostanu dovnitř, ale nedostanu se ven. Stejně tak, jako jsem se dostal do tadyto místa. To jsem rád, no. It's very nice of you to take an interest in my life, dear. But you don't need to humor an old woman. Really? Well, you're the first person in the city to say that. Well, let's see. These days I mostly just sweep the streets here, keep them clean. Cleanliness is next to godliness, or so they say. It's not very inspiring, as you can imagine, but the alternative is to wind up like poor Dooley. Well, anyway, that's about all there is about me to tell, I'm afraid. I'm not very interesting. Well, the most important thing in my life is prayer, so let me ask you. Have you found room in your heart for Mara, the Mother Goddess? Oh, yeah. I couldn't care less about your god. Yes, of course, dear. Don't worry. I get that reaction a lot. Perhaps I'll see you later. Dobře, tak tady mám jako věřící, no oni tady uctívají s tou moru, jako ono tady je více bohů podle mě, jako pod svým Skyrimu, ale... OK, no, takže tady do té citadely já se nedostanu, nebo toto paláce, takže co já teďka můžu udělat? A s Vernonem teďka nevím, jestli jsem mluvil, nebo ještě ne. Jo, takže tohle je to město, prostě tady všichni žijí, prostě je tady asi 20-24 lidí a všichni tady žijou tady v tom městečku. A nikdo neví, jak se odsaď dostat, což je úplná nádhera. Jo, s tobou jsem mluvil. No, tak za A je to tady v podzemí, Dano. A problém další, číslo dvě problém je ten, že já jsem v minulosti, jo. Tady tohle je problém ten, že já jsem se vrátil do minulosti. Takže ani nejsem ve své časové lince. Takže jako tak easy to nebude, bohužel. Understand that, right?
Spit it out then. No nic. Abych to shrnul, Dan, já jsem to vysvětlil na začátku. Ale Zenka už je to teďka přišla. A najsel jsem si tady tenhle mod, který vlastně přidává tady to celé město s dubovanými NPCčkama, samozřejmě s vlastním questlinem a tak. A jde o to, že tady ten mod začal tak, že já jsem vlastně našel ruiny, vlastně tady těch trpaslíků, což tak bývá tak nějak klasicky. A vlastně by byl poslaný dopis, abych to vyšel prozkoumat, že tady mám někoho najít. No dostal jsem se tady do toho města, jenže to nevypadalo takhle, no. Tady to město bylo mrtvý, jo. Prostě nikdo tady nebyl. Prostě všude spálený těla a tak. A pak jsem došel tady do té chatky, která je tady vzadu a hledal jsem furt to človíčka. Problémem je, že tady, když se někdo sem dostane, tak už tady není cesty, jak se odsaď dostat pryč. No, dostal jsem se do té chatky tamhle a zjistil jsem, že tam časový portál, který mě vrátil zpátky v čase, ale ne do té doby, kdy tady žili vlastně trpaslíci, ale do doby, kdy tady prostě se vrátil jsem se do doby, kdy tady jsou normální lidi, kteří prostě normálně, já nevím, třeba jaký pár let zpátky, ale žijou tady lidi, kteří se sem taky prostě dostali náhodou, prostě nějak sem spadli, nebo prostě se zde objevili a nikdo neví, jak se odsaď dostat ven a mým úkolem samozřejmě je nejenom najít toho človíčka, ale dostat se odsud hlavně pryč. A vzhledem k tomu, že je to, celá lokace je v podzemí, tak já se odsaď ani já prostě nemám, jak se odsaď fakt dostat pryč, jo, což je největší průser. Já fakt nemám, jak se odsaď dostat pryč, já prostě, a samozřejmě řekl jsem to Jarlovi, neboli veliteli toho města vlastně, že tady se stane asi nějaká pormozen k tomu, že mé časové lince jsou tady všichni mrtví. A on mě tam pověřil tím, abych tady prozkoumal celé město a zjistil, kdo vlastně tady spáchá tady tu pohromu. A další věc je, že tady zákon trpaslíků, který způsobuje to, že ve chvíli, kdy tady někdo spáchá nějaký zločin, to znamená vraždu, zlodějnu nebo tak, tak tady vyběhnou prostě tady ti samohybové, ti prostě setníci a vyzabijí celé město. Jo, takže tady ti lidi, všichni dojednou jsou tady vázáni tím, kromě jenom, že tady musí bydlet, tak jsou vázáni tím, že nesmíl spáchat žádný zločin. A já klidně to můžu ti předvíst, protože to jako já jsem, ono se to nezdá, je vyšetřovat město, jo, jako já tady můžu vlíst každému do baráku a já když udělám něco takovýho, tak spustím apokalypsu. Jo, asi tak nějak, no. Jo, takže... Takže já vlastně musím vyšetřit, jak se odsaď dostat tak nějak jako asi normální cestou. Já jsem si všiml, že tady, když něco takového spustím, tak mám tady na někoho následovat a asi se odsaď dá dostat nějakým jiným způsobem. Ale... Jako musím říct, že ten mod je fakt zajímavé, jako fakt luxus. No já už tady pobíhám docela dlouho okolo a nic nedělám, takže já bych měl vyšetřovat nadále. A hledáme, jakže on se jmenoval? Vernon. Jako fakt doporučuju, jako tohle, já od té doby, co začal modovat, tak jsem na to pomale závislý na tom Skyrimu, ale... Ale tohle je jeden z modů, do kterého jsem se téměř zamiloval, jo, protože to je fakt neskutečný. A tohle od Bethesdy prostě člověk neuvidí, tohle je jako zápletka, jako fakt luxus, fakt paráda. Jo, ještě s tím, že prostě ta smetánka, je to tady rozřazený prostě na farmáře a tady tu smetánku. A ta smetánka prostě tady si žije v tady té citadele, což je jakoby něco prostě jak hrad. A nic tam nedělají, v podstatě tam sedí a nic nedělají. A nechávají prostě ty lidi, kteří tady prostě makají, tak nechávají všechno dělat. Pěstovat jídlo a tak. Co já bych, kdybych ti něco prodal? To je tohle vůbec jasný. Jo, a má to všechno, vlastní dubbingy, vlastní NPCčka, vlastní hudba, jako fakt čumím.
No to taky jo, ale ono hlavně jde o to, že když tady něco vyšetřuješ, a jo, on je prodavač. Když tady něco vyšetřuješ a chceš si něco vzít, samozřejmě nějaký důkaz, tak ani nemůžeš. A ono to tak jako svádí, jo, protože ve skénu je to běžné, že tady něco málo pokradeš, že, ale tady to jaksi nejde. Personal affairs to myself, and I've never really been interested in any of the men here. Not my type. It wouldn't usually bother me. I have a thick skin, and I can handle myself in a fight better than most. But if these threats keep getting worse, eventually my secret admirer is going to get violent and break the dwarf's laws. Rikers? Around with his weapon drawn. Of all the people that could have been, he's the most terrifying. Well, all right. Well, see what you can do. I think it would only inflame things if I speak of it myself. Okay. Ode jde o to, že já jsem našel note, který vlastně někdo tady psal, vyhrožoval někomu. A teďka se ukázalo, že tady Vernon je tak trošičku na pány, takže ono to asi to nějakej, tady chodí takový psycho už trošku. Jo, jasně. A tady chodí takový nortuchu psycho, už má sobě armor a forma vytaženou zbraň. A on mu posáví hružný dopisy s tím, že ví, že je teplej, no, tak jo, samozřejmě já bych to měl vyřídit teda. Evidentně, protože jsem drakorozený a samozřejmě musím vyřizovat úplně všechno. Tak bych měl asi tady. Jako mě by zajímalo teďka, kde je Sofia. No, whatever. Takže já teďka musím jít za Rikasem, ale já někde je teďka teda. Tady máme. A asi si s ním nějak domluvit. Samozřejmě já mám furt možnost, takovou krásnou možnost. A vlastně nahlásit komu, jak Jarlovi, kdo by mohl být ten člověk, který tady poruší ten zákon a vlastně všechny tady nechá zabít. Problémem je, že já to musím vyšetřit, jo, a ono, když tady nahlásím špatného člověka, tak ani nepořád něco se stane, jo, ono, zabiju ho a nakonec se ta poroma stane stejně, že jo. A je, spíš než to mě teďka napadá, taková krásná věc, už mě to došlo trošičku předtím, že je dost možný, že já musím tady někoho zabít nebo spáchat nějaký zločin. A nakonec to budu já sám, kdo vlastně bude moc za to, že vlastně tady všichni umřou. Jo, takový paradox trošičku. Nemůžou se navzájem zabíjet. Ani od sebe krást. Ani dokonce tady naběhli nějakcí banditi. Ty jsem sice mohl zabít mimo město. Ale nemůžou, prostě ve městě se nesmí stát žádný zločin.
break the dwarves' law and get us all killed. Maybe they haven't worked it out yet, but they will. Now take your stupid arguments and get lost. OK, takže Narika se nic nezabíral, vzhledem k tomu, že asi nemám tak nasklené přesvědčování, tak jsem ho ani nepřekecal, aby to nechal. Takže aktuálně tady mám Erika se, který posílá výružný dopisy a Vernonovi, který je buzerant, to teplý samozřejmě, teď jsem to takhle nechtěl říct, bez urážky, ale hlavně si ke mně přibližujte. A sám o sobě je strašně paranoidní a prostě má vytaženou furt zbraní, kdyby já jsem se s ním bavil. On to má kvůli tomu, že kdyby náhodou se něco pokazilo, tak aby s nima mohl bojovat, jako ono tady jde o to, že s těma setníkama nikdo bojovat nemůže, oni jsou tady všude po městě a je jich tolik, že prostě to všechny vykylí prostě všechny do jednou, asi tak nějak. Co vy tady sedíte? Tak, takže tímhle mi to asi pro mě končí, já teďka nemůžu udělat vůbec nic. Jako s tímhle už jsem mluvil, s Rikasem, evidentně ten toho nenechá. Jako jo, on sice poslal výružný dopisy může, ale asi sám ví, jako zkoušel jsem ho vyprovokovat, ale sám ví, že nemůže na někoho zaútočit, jo, takže pochybuji o tom, že by fakt šel a na někoho zaútočil. Každopádně ještě tady spousta věcí, které má, já jsem neprošel, jako, takže asi tak. S tobou se ještě nemluvil. One day, when I was about 18, my father and I were carting some produce into the market when we saw a group of strangers in a top field. My father told me to run back to the house and get his axe. So I did. I ran so fast I almost threw up. But by the time I got back, it was too late. Tak ten by mohl mít trošičku rychlej, se strašný. My father's axe and pulled the door open real quick. Before he knew it, that bandit had my father's axe right down the middle of his skull. But there were more of them. I never saw how many, because the next thing I knew, I was waking up with a mouth full of dirt and lungs full of smoke. My home was burned. Family slaughtered like cattle, and they left me alive to see what they'd done. It still burns whenever I think about it.
of his right in half. Anyhow, after that, I drifted some. Took odd jobs around Falkreath. I started taking things. And then one day, I watched myself break into some guy's farmhouse and help myself to his things. Next thing I knew, tak tenhle je ukecanej. Jo, další, jo, prostě... has to go and steal the fruits of my labor. That bloody Yar, he's no better than the bandits who destroyed my life. Only difference is he. But he'll get his. To je právě to, jo. Oni prostě tady ty Jarl a prostě má tam mají dceru, má tam prostě jako ty svoje patolízaly, který prostě žijou v té citadele. A z nějakého důvodu, jo, k tomu tady toho jsem nepřišel ještě k tomu na kloup. Jo, proč? Oni tady jsou tak rozřazení do těch tříd, jo. Prostě normálně, jo, jasně, když máte město, tak je jasný, jo, prostě smetánka, tady tohle. A tady jejich je pár, jo, pár desítek. Ani to ne. A prostě oni, prostě už jsou tak rozřazení, jo, prostě v té citadele oni tam nic nedělají, jo, oni tam nic nedělají, a i ten Jarl, jo, proč by byl Jarl, proč by byl velitel nad 30 lidma, nebo nad 20 lidma, když to vůbec nepotřebuje, jo, když se tak vezme, jo, nebo velitel, ono ani není velitel, jo, on je prostě šéf, který tady prostě dělá hovno. Tak je dost zajímavý. No jo, borče, ale to když jiní odejdou. Jo a další zase, jo, zase mi to tady hodilo nabídku, že já můžu nahlásit, že je prostě pod strachem a že on způsobí tady, tady porušení toho zákonu. Ale, ne, jako zase, jo, tady mně se líbí, jak ten moder přemýšlel nad tím, co jako, že mě nechá, nebo nechá hráče přemýšlet, kdo by to mohl dělat. Já v jakékoliv chvíli prostě můžu jít a kohokoliv tady prostě nahlásit, že on je ten, který prostě to tady poruší, ale asi ho zabijou, já nevím, jako. Jo, a tady ten borec prej ví, a to bych mohl udělat, protože tohle je jako... On ví prej cestu ven. A to by mě zajímalo. Jenže on za to chce 1000 zlatých. Jako já mám u sebe dost, já jdu do toho. A mě by zajímalo, jestli mě to řekne. Já si to ještě uložím, kdyby náhodou. A jdeme na to. Samozřejmě. You should be able to leap up to the shaft at the entrance. Now go, my friend. Get out of here and be free. Já ho zabiju. You're the one who killed all those bandits, aren't you? Gods, what a nightmare. Tak to by mě zajímalo, jestli je to pravda. Jako já to mám uložený, ale to se mi nezdá,
Že mě to dostane ven teda. Ok, večka, musíme jít vstup. Dost přemýšlím, že bych mohl udělat video vyložen jenom o této módu, jo, protože on je tak rozsáhlej, že se mi to až nechce líbit pomale. A mohlo by být zajímavý udělat celý walkthrough jenom tady z toho módu, z tady té modifikace. Což by nemusel být špatný na druhou stranu. Tohle je ta šachta, jako mimochodem já jsem v minulosti, jak by mě zajímalo, jako, jak to bude fungovat. Ale samozřejmě se mi nezdá, že by mě to dostalo ven. Kde to je? Jo. To je hajzl! Jako nejenom, že ty vole, co je? No, děkuju. A jo, nemám na sobě žádnou nemoc. Nejenom, že to do prdele neudělalo to, co mělo, že by mě to mělo nabustit. Ale ještě mě to nějak přiotravilo. Mně se dano, čau, čau. Ten hajzl, po celém burče. Ačka, tam jsi ještě. Tebe neznám, z toho se ještě mluvá, potřebuji toho druhého. Ten tam ještě sedí, ty hňupe. Surprised. It was just potato moonshine and a glob of spit for good measure. But don't be too hard on yourself. You're not the first sucker to fall for that old trick, and you won't be the last. I already told you, no refunds. It's my gold now, and there's nothing you can do about it. Gotta remember the dwarf's law, eh? Ty skurvenče. Looks like the dwarfs weren't too concerned about. What's the word? Enterprises like mine when they wrote their law. Tough luck, eh? I already told you, no reef. Hey, hey, take it easy. You want to upset the dwarfs and get us all killed? Here's your money. Take it and get lost. Ty vole, máš takový štěstí, vole. Tak on mě prodal lahvičku, která prý to byl jenom nějaký to, nějaký chlast. To je nádhera. Tak jo, kolik máme? No, máme 21, takže já už to tady ukončím. Každopádně, fakt přemýšlím, že udělám celý walkthrough, a to bych mohl udělat, jenom z tady toho modu, protože já jsem z toho modu kompletně nadšený. Jako totálně bych to nahrál, udělal bych to video a normálně fakt jsem z toho nadšený a udělal bych celý walkthrough. Protože, říkám, já už to hraju strašně dlouho a ještě jsem to celý neprošel. A jako fakt jsem zvědavý, jak to dopadne. Fakt jako ten konec teďka, jako fakt mě to zajímá. Dobrá, takže jo, takže já děkuji, že jste sem dneska došli, případně můžete mrknout na můj YouTube kanál, pokud ještě nemáte odběr, můžete mi ho odběr, like, koment, cokoliv, já u dalšího videa, případně streamu, čau.